Dobré ráno, vítám vás u ranního vysílání a miluji Prahu. Koukám se skrz Malostranskou mosteckou bránu mezi malostranskými mosteckými věžemi na Karlův most. Tady, když se podívám na druhou stranu, tak vidíme Mosteckou ulici a tamhle kostel svatého Mikuláše. A vidíte, že ta Mostecká ulice se tak trošku stáčí takovým zvláštním způsobem, protože ona ve skutečnosti nevede, jak si ukážeme, na most Karlův, ale vede na most, který tady stál před náma, na most Juditin. Dobrý je se podívat na to, že vlastně ta brána směřuje, vidíte, tímhletím směrem, když se podíváme trošku shaderem, to Karlův most máme takhle, teď nám tam svítí sluníčko tímhle směrem a ono to je právě proto, že ta brána vlastně směřuje na ten původní most, který se jmenoval Juditin a stál tady před mostem Karlovým. A dokonce, když se podíváte teďka doprostřed obrazu, tak tam je takový domeček se stříčkou a se 4 okýnky. A to je vlastně dům, který stojí na profilu toho Juditina mostu. Takhle byla zhruba šířka Juditina mostu. Ono se totiž stalo to, že v roce 1342 ten Juditin most pobořila velká voda a bylo rozhodnuto, že se postaví ten nový most Karlův a tady vlastně zůstal ta mostovka a ten most Juditin, který stejně jako Karlův most kousek vede nad pevnou zemí, ne nad řekou, a vznikla vlastně taková zvláštní parcela s takovým zvláštním tvarem toho mostu a vlastně na ní se začaly stavět domy. A proto tenhle ten dům je vlastně takový úzký a my se do toho domu podíváme, protože tam uvidíme mostovku Juditina mostu. Ale musíme teď takhle dolů, kdy projdeme kolem domu u 3 pštrosů a vlastně vydáme se trošičku po stopách toho mostu Juditinního, který tady teda už nestojí, i když kousky toho mostu ještě můžeme na tom městě najít. Takže tady jdeme kolem domu 3 pštrosů a mineme Karlův most, který máme teďka tady po pravici. Sluníčko nám to pěkně prosvěcuje a budeme se podívat do toho domu s těma 4 okýnkama, protože tam vám dám důkaz, že právě stojí na profilu toho mosta Juditinního, protože tam, pokud budou teda otevřený okenice, to uvidíme. Máme štěstí, jsou, takže vám to můžu takhle ukázat. Doufám, že se to nebude lesknout. Má něco takového. No, tam když se pořádně podíváte, no to teďka, jak je v tom protislunku, to není vidět. Ale ty bílé čáry, to je vlastně mostovka Juditina mostu. On tady vlastně, když lezete do toho domu, který je teďka zavřený, tak tam vlastně můžete kousíček po tom Juditině mostu jít. Teďka půjdeme takhle dál, projdeme pod Karlovým mostem, ocitneme se v ulici nikoliv, ale na náměstí na Kampě, mezi stromama a vyjdeme po Kranerově schodišti. Tady se ještě podíváme na Čertovku. To je samozřejmě taky krásný pohled a na Velkopřevorský mlýn. Dějte se, docela teče voda. Tak, tohle je taky nádhera, co říkáte. A tam vzadu se nám točí kolo Velkopřevorského mlýna. Tak, to je Čertovka. To je vlastně uměle vybudovaná strouha, ale už je to dávno, kdy se kopala, myslím, že někdy ve 13. století a byl to vlastně náhon právě na ta mlýnská kola, kterých tady bylo spousty. Dneska mám pocit, že už jsou jenom 3 a jednou z nich je tady tenhle Velkopřevorský mlýn. Ale půjdeme takhle dál, ještě se podíváme na druhou stranu na Čertovku
A pak vystoupáme zpátky na Karlův most, aby jsme si ještě užili cestu po tomhletom nejkrásnějším mostě. Tak, tady vidíte Čertovku. Tady se opravuje Pinkasův palác. Vidíme, co se tam všechno stane. A tady, když je málo vody, tak zhruba v těch místech opět můžete vidět kousíček toho Juditina mostu, protože tady je pod vodou spatření pilíř. Jeden. Tak. Teďka procházíme směrem na Kampu pod Karlovým mostem. Tady vidíte to zdivo. To je možná ještě zajímavý si říct k tomu zdivu Karlova mostu, že pokud najdeme v tom zdivu nějaký kámen, který je do červena zbarvený, nebo má takový červený nádech, což je třeba tady, tak si můžeme být skoro jistí, nebo tady vedle té popelnice, podívejte, pravovodní, že to bude kámen z Juditina mostu, protože ten Juditin most, když byl pobořen, tak částečně ty kameny z něj se použily na výstavbu mosta Karlovo a ten původní Juditin most byl vystaven z červeného pískovce, který se těžil na Petříně. Tam do dneška vlastně ty doly můžete vidět, nebo ty lomy, pardon, ne doly, lomy, kde se těžil ten červený pískovec. Tady je schodiště, takzvané Kranerovo schodiště, které se tady objevilo až v 19. století. Do té doby vlastně tady lidé z Kampy neměli na most odsud přístup. A když byla velká voda a potřebovali rychle vody, tak museli vzít žebříky a líst nahoru po žebřících. Až potom někdy v 18. století tady bylo vybudované takový provizorní schodiště a potom vlastně teprve pod vedením stavitele architekta Kranera bylo vybudováno tohleto schodiště, takže to je tady vlastně poměrně, není tady tak dlouho, tak 140 let, což v porovnání se slářím Karlova mostu je vlastně taková epizodka. Tak, teďka vylezeme teda po tom Kranerově schodišti nahoru a přejdeme Karlův most ke Starému městu. Já vám k tomu ještě něco povím. Tak. Tady jdeme, ještě vám ukážu krásný pohled jednou na to náměstí na Kampě. Tak. Teď už jsme na Karlově mostě nahoře. Tamhle vidíme zezadu. Počkejte, to jsem vám slíbil. Pohled na Kampu. A tamhle zezadu vidíme kostel Panny Marie pod Řetězem, což je maltéský kostel, protože maltéští rytíři tady měli takzvanou komendu a hlídali přístup na most této straně, zatímco na druhé straně to byli křižovníci. Podívejte se, jak do toho krásně svítí sluníčko. Lidu je poměrně pomálu. Takže si to můžeme takhle spolu užít. Tak. Jdeme proti sluníčku. Takže vidíme jenom siluety. Ale když se podíváme na druhou stranu, tak máme krásný pohled na nasvícenou Malou Stranu, chrám svatého Víta, Pražský hrad, Mostecké věže, kde jsme to povídání začali. Tak, tady se zastavíme na chviličku u našeho oblíbeného Brunsvíka, což je socha, která má vlastně výsadní postavení na Karlově mostě, protože není tady nahoře na mostě, ale je postavená dole na pilíři. Ona je zajímavá, tímto to není ta původní socha je v lapidáriu. Ona byla poničena při dobývání Prahy Švédy v roce 1648, ale každopádně vlastně plní tu samou funkci a ta funkce je,
že on je to vlastně milník nebo hraniční kámen mezi Starým Městem a Malou Stranou, protože on tady, když se přesvědčíte, stojí na samém kraji Kampy, a protože Vltava vlastně patřila Starému Městu, tak on chrání hranici mezi Starým Městem a Malou Stranou. Tady v té ruce na tom štítu byste viděli staroměstský znak a ten meč, který drží v ruce, tak se přes něj kouká vlastně na most a tady na tom mostě by byla ta hranice a on přes ten meč hlídá tu hranici a přechod mezi městy. S tím souvisí i vlastně tamhle ten jezd trošku, protože ten jezd, staroměstský jezd, to je úžasná technická památka. Ten jezd je starší ještě než most Karlův. Vlastně pořád vypadá stejně jako toho 13. století, kdy byl vystavěný. Je to vlastně typ staroměstský jezd a v současné době, tam se podívejte, se mohutně opravuje. A ten jezd je takhle sešikmený v řece a s tímhletím Brunsvíkem, který je tady, to souvisí tak, že protože právě ta řeka patřila Starému Městu, tak byl ten jezd takhle sešikmený směrem k Starému Městu, což se projevovalo zvlášť, když vody bylo málo, protože přece jenom, když je vody málo, tak nějaká voda na staroměstské mlýny tekla, zatímco tady na ty mlýny malostranské míň. A uprostřed ještě toho jezu vidíte, tamhle je Vorová propust, neboli šlajsna, a její šířka, která je 20 sáhů, byla určena císařem Karlem IV., který stanovil, že každý, kdo udělá překážku na vodě, to znamená jez, v kterým měli zájmy většinou samozřejmě mlynáři a provozovatelé hamrů, tak musí udělat propust pro lodě, která musí být minimálně široká tady těch 20 sáhů, a proto se dlouhá léta stavěly, že vlastně velikost lodí, které se pohybovaly po Vltavě a částečně i po Labi, byly určený vlastně šířkou tady téhletý šlajsny nebo téhletý vodový propustě, protože to byla vlastně daná minimální šířka té propustě. To znamená, že podle toho se stavily lodě. Podobně v maximálním měřítku je to třeba u panamského průplavu, kde je něco, čemu se říká Panamax, což znamená míra maximální velikosti lodě, která propluje Panamou, a tady vlastně ten jez určil velikosti lodí. To samozřejmě dneska, a ještě vlastně do dneška z té doby přetrvává jedna věc, že ten Karel IV. Také určil, že ta propust nebo ta díra, přes kterou se jezdí přes ty překážky na vodě, musí být zdarma, že se tam nesmí vybírat clo, a proto vlastně do dneška taky pražské propusti a pražská zdymadla se v nich nic neplatí. Pořád tak. Je docela dost vody a řeka Burácí. Ještě se jednou takhle podíváme na tu nádheru. Zdravím do Trenčínu Darinu Sabovou, Helču Janouchovou zdravím, Jitku Michyfátovou, Janu Slovákovou. Tak a půjdeme zase dál. Tady jsme minuli Jana Nepomuckého, do důležitého svatého, nejenom pro ten most, ale pro leckterý jiný most, protože jeho tady schodili do řeky, poté co ho umučili. Podle legendy nechtěl prozradit tajemství, zpovědní tajemství královny, tak byl umučen, a potom tady vlastně na tom místě, jak je tam říška, tak tady jak je tam říška, tak ta určuje místo, kde bylo tělo svatého Jana Nepomuckého hozený do vody. Vidíme, zrovna tady oddělali zámečky, to je dobrý. A pak je vlastně zajímavý se podívat tamhle tím směrem. Já to zvětším. Teďka uprostřed je takový bílej dům a on má v průčelí taky sochu svatého Jana Nepomuckého, a to zase označuje místo,
kde bylo tělo svatého Jana z řeky vyloveno. Když se po několika dnech objevilo na hladině, tak se stal zázrak, protože to tělo se vyplavilo nahoru a objevilo se 5 hvězd, které má do dneška svatý Jan Nepomucký jako atributy kolem hlavy. Říká se taky, že to je 5 písmen T, A, C, U, I, což je takový, neboli mlčel jsem, což znamená to, že on je taky samozřejmě patronem zpovědního tajemství. On je to takovej jeden z mála, jak bych tak řekl, univerzálních českých svatých, je známý všude po křesťanském světě a když uvidíte sochu u nějakého mostu nebo na mostě, tak je to s velkou pravděpodobností socha svatého Jana. A to může být klidně v Bavorsku nebo i v Brazílii hodně bývá. Je všude rozšířený po světě. Tady se podívám, možná, že ještě líp bude uvidět to místo na tom domečku, který dneska patří k hotelu Four Seasons. A co zvětším, je to tady tenhle ten bílej domeček a tam vidíte to průčelí a v tu černou tečku to je socha svatého Jana Nepomuckého. Tak a tady už se blížíme ku starému městu. Před náma je staroměstská Mostecká věž. Říká se, že to je možná vůbec nejkrásnější nesakrální gotická stavba. Je to vlastně jeden z vrcholů Královské cesty a také z vrcholu cesty Mariánské a svatováclavské, protože tudy bylo přineseno mrtvé tělo svatého Václava ze Staré Boleslavy, kde bylo 3 roky pochováno, poté exhumováno a neslo se do Prahy, aby byl svatý Václav pohřben nahoře v katedrále. A ta věž vlastně označuje místo prvního svatováclavského zázraku, protože když přišlo to procesí s tím mrtvým tělem do Prahy, tak nemohlo překonat řeku, protože řeka byla rozvodněná, ale stal se podle legendy zázrak. Ta řeka se uklidnila a mohli to mrtvé tělo přenést přes řeku a snad taky tato věž označuje právě to místo, kde k tomu zázraku došlo. Ten Karlův most tady samozřejmě v té době nestál, pravděpodobně tady stál o kousíček dál most dřevěný, provizorní. Tak ještě jednou takhle podíváme znova na tu nádheru, takhle popojdu, ať vidíte katedrálu. Tak. A tady dojdu na Křižovnické náměstí, kterému se taky někdy říkalo Mostecké. Ukážu vám sochu Karla IV. Se 4 fakultami a tohleto krátkou procházku končím. Tady nám vykoukla socha Karla IV., která zde byla postavena v roce 1848 jako připomínka 500. výročí založení Karlovy univerzity a tady ty 4 dámy, které mu sedí na pomníku pod nohama, jsou alegorie jednotlivých fakult, přičemž tahleta první dáma, to je alegorie fakulty artistické, protože původně univerzita měla 4 fakulty. Tady ta dáma, to je fakulta právnická, ona tady má knihu, na které je napsáno Corpus Juris. Tak, další dáma, počkejte, zjistíme. To je, počkejte, to musím takhle. Jo, tady ta dáma, to je lékařská fakulta, ta drží v levé ruce Hippokratovu přísahu a v pravé ruce misku s hadem, symbolem lékařství. A tohle je fakulta teologická neboli bohoslovecká. Tak,
Ještě se vám takhle ukážu. Děkuji, že jste se koukali, bylo vás hojně. Ještě se podívám, ještě někomu odpovím na pozdrav, jak se sluší a patří. Tady dojdu na kraj, zdravím do Sušice Milu Škoupkovou, Martu Frýdu zdravím do Hytau a Radmilu Trojanovou zdravím. Tak, mějte se hezky a zase někdy na viděnou.